Úzkokolejka z Jindřichova Hradce do Obrataně a Nové Bystřice nejezdí už od října roku 2022 a její provozovatel, společnost Jindřichohradecké místní dráhy, je v úpadku. Českobudějovický krajský soud nyní povolil reorganizaci firmy. Od 31. ledna, kdy byla povolena ta věřitelská reorganizace, tak spolek se začal více ještě angažovat, i když jako v loňském roce jsme byli hodně aktivní, ale v tuhle chvíli to má ten význam a víme, kam můžeme a co nemůžeme pomoci v rámci celé té přípravy té reorganizace. To znamená, je zhruba více jak 120 dní na to, abychom přesvědčili právě s věřitelem, který toto podal a má to oprávnění tuto chvíli z jeho MD něco dělat společně, někam to posunout. V tuto chvíli musíme říci, že se posouváme opravdu v čase a každý den se dějí některé věci, které pro úzkokolejku jsou zatím pozitivní, musíme říci. V rámci spolku jsme se i dohodli, že je potřeba i být aktivnější, takže nejenom, že budeme zezadu jako podporovat, ale budeme potřebovat i jakoby více informací, vědět, co můžeme a nemůžeme. Spolek Jindřichohradecká úzkokolejná dráha, který sdružuje zástupce měst a obcí na trati úzkokolejky, hlasoval o tom, kdo bude po dobu reorganizace JHMD v dozorčí radě. Zvolen byl právě jindřichohradecký místostarosta Bohumil Komínek. Tuto chvíli ta nominace byla udělaná, čekáme, jestli věřitelský výbor to schválí. Společně se mnou jako v dozorčí radě, to znamená dozorovaný orgán nad těma jednotlivýma krokama toho JHMD, tak bude i zástupce Světelský rail společnosti, která by do budoucna slíbila a samozřejmě tak to i projednáváme, mohla provozovat, to znamená opravovat tu trať a tu infrastrukturu, což jsme za to moc rádi, protože to je společnost, která má i hlavně z velkých rozchodů, velké zkušenosti. A je to velký nadnárodní spolek, který by nám dokázal v tom opravdu pomoci. Po právní linii je celá situace stále složitá. Spolek ale dělá všechno proto, aby vlaky na úzkokolejnou dráhu už letos vyjeli. Jednání s krajema se probíhají prakticky každý týden a jsme na cestě tak, jako že bychom se mohli od půlky března někam posunout a dozvědět se, jaký možnosti, eventuálně finanční možnosti na objednání nějaké dopravy v rámci cestovního ruchu, ty Jihočeský kraj Vysočina nám budou poskytovat. To znamená, jsme opravdu ve fázi, kdy dáváme dohromady možnost věc v červnu. Si všichni říkáme, že bychom rádi na den dětí 1. června, ale samozřejmě v červnu věc. Jsou tam samozřejmě technické věci a další záležitosti. V tuto chvíli na trati probíhá audit. Právě od společnosti Světelský rail, která by do budoucna mohla tuto trať provozovat, tak znamená, dívají se, co by opravdu v letošním roce na to rozjetí bylo potřeba za finanční prostředky. Máme připravené jednání na fondu infrastruktury, to znamená v Praze na SFDI, který by eventuálně mohl poskytnout některé finanční prostředky právě na základě tohoto auditu. A my budeme jednat i s dopravcema, to znamená, že chceme někdy v polovině března udělat takovou schůzku, kdy budou tady opravdu kraje, budou tady možní dopravci, kteří by eventuálně v letošním roce nějaké ty kilometry za ty kraje, kteří by si objednali, mohli ujet právě na té trati. Takže jsou to všechno kroky, které nás přivádí k tomu, že musíme věřit, není to jednoduché a samozřejmě jako budeme se snažit jak v rámci toho spolku, tak vlastně celou tu reorganizaci nějakým způsobem vést tak, abychom v budoucnu tu úzkokolejku nepřišli. Z Jindřichova Hradce Lucie Váchová. Dozvědět se o konkrétních záměrech radnice a mít možnost se doptat anebo připomínkovat. O tom jsou setkání u kulatého stolu pořádané zdravým městem Dačice. Naposledy se pod střechou místního kina ve středu 21. února řešila dvě témata. Starosta Miloš Novák tu prezentoval chystanou proměnu prostranství u pomníku první kostky cukru. V letošním rozpočtu to není, rád bych to prosadil na příští rok, v roce 2025, protože je tam docela dost neznámých, musí tam proběhnout archeologický průzkum, památkáři se k tomu musí vyjadřovat, odbor dopravy se k tomu musí vyjádřit, takže nebude to jednoduché papírování, ale rád bych, aby to bylo v roce 2025 v rozpočtu. Prostor kolem památníku má víc odpovídat odpočinkové zóně s lavičkami. Podle toho se upraví taky zeleň. Cizojazyčné dlaždice informující o významu památečního místa se ze stávajícího místa na zemi přestěhují. Nově mají lemovat chodník, který bude turisty i místní směřovat blíž k samotnému památníku. S kamennou kostkou na podstavci se hýbat nebude a ani vzrostlý strom na pozadí by se neměl kácet. Proměna u návštěvníků fóra vyvolala řadu podnětů.
Druhým tématem kulatého stolu byla proměna křižovatky na Palackého náměstí. Tu město plánuje přestavět už letos v létě, nejpozději na podzim. Proměna místa počítá s náklady kolem 2 milionů korun a cílí na zvýšení bezpečnosti komunikací, zejména pro chodce. Posuneme křižovatku více do kopce, díky tomu posuneme i přechod pro chodce a zvýšíme jeho rozhledoschopnost a tím pádem bezpečnost chodců. Tímto řešením definujeme jasně prostor pro vozidla, zamezujeme vjezdu vozidel z jednotlivých parkovišť do komunikace a zároveň jasně definujeme i vlastně koridory pro pěší chodce, tak abychom zvýšili jejich bezpečnost. Nezapomínáme samozřejmě na historii, proto v křižovatce i na jednotlivých plochách pro chodce necháváme kamenné kostky, tak aby historie v Dačicích zůstala a nenarušili jsme ten charakter dolní části Palackého náměstí. Křižovatku nově olemuje i vegetace, ovšem tak, aby nebránila rozhledům a spíš doplnila kamennou dlažbu v dolní části náměstí o dosud chybějící zeleň. Vlastní postoje k proměnám městského centra nevyjadřovali účastníci kulatého stolu jenom přímo na místě. Sdělovat je mohli i písemně a jejich názory dostane radnice. Informovat se o chystaných proměnách přišlo do kina ke 4 desítkám lidí. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika.